Všežralovo bistro. Ty jo, víš, kolik měsíců má Jupiter? Vím, no. Tak kolik? Hodně. No, skoro, ale 67. No a jestli pak schválně víš, jak máš jíst, abys nebyl tlustej? No, málo. Vedle jak ta jedle. Nemáš jíst tuky. No, ale vždyť my potřebujeme energii a tu najdeme právě v tucích. Fakt? Chceš se vsadit? Tuky. No a o co jste se vsadili? O to, že když vyhraju já, tak budem půl roku koukat v telce na to, co já budu chtít. Aha, no to je nápadité. Děkuju. No, ale přesto můžeš ten ovladač odevzdat tady Matějovi. Protože tuky opravdu potřebujeme. Poslech! Tuky jsou pro naše tělo největším zdrojem energie. Ovšem i u nich platí pravidlo, že všeho musí být s mírou. Přednost bychom měli dát kvalitním tukům, převážně rostlinným a rybím. Najdeme je třeba v avokádu, oříšcích, rybách, olivovém nebo řepkovém oleji. A nesmíme zapomenout, že množství energie, které v jídle přijímáme, musíme vyvažovat odpovídajícím energetickým výdejem, tedy pohybem. Když se denně budeme alespoň hodinu věnovat nějakému sportu, udržíme si tak štíhlou linii a s ní i pevné zdraví. Takže děti, co si dneska nakonec dáme? Tak to je snad jasný, ne? Tohle? Jo. Tak to je správná volba, protože po téhle rybě, poté vám to bude pálit i tady. A hlavně dneska brácha k filmu žádný chipsy. No tak stejně už si je všechny snědl. Není to od tvojí sestřičky náhodou hezký? Takhle na sebe vzít všechno to riziko? Tak odteď už si na to budeme dávat bacha. No ale hlavně si dávejte pozor na správný výběr tuku. Opatrně s tuky, ať máš útlé poky.